blaze těm, kdo jsou pronásledováni pro spravedlnost, neboť jejich je království nebeské. Prosíme tě v tento den, kdy si připomínáme výročí činu Jana Palacha, za ty lidi na světě, kteří trpěli a trpí. S pokorou a bázní a chvěním myslíme na ty, kteří jako živé pochodně burcovali tváří v tvář bezbožnému totalitnímu režimu lid z lhostejnosti v naší i sousedních zemích. A nám, kteří si jejich památku připomínáme, dej, abychom neupadali do lži a stávali se solí země a světlem světa. Tak ve vyšetřovacím spise veřejné bezpečnosti máme dochované fotografie z místa činu, které pořídil technik VB 16. ledna 1969. Tady máme místo u Kašny, kde se Jan Palach polil a poté zapálil a začal běžet. Je tam vidět i místo, kam doběhl, padnul na zem a byl uhašen. Všichni vlastně se shodují na tom, že to byl takový neuvěřitelný výjev, že vlastně ta barva těch plamenů se postupně proměňovala, že to byl velký plamen hořící. Teď, když začal hořet, předstoupil 2-3 kroky před ten sloup úplně klidně. Otřel si ruce a asi 2krát nebo 3krát si sáhl rukama na hrudník. Ruce mu přitom hořely. Pak udělal pár skoků a sportovním způsobem se přenesl přes zábradlí. Plamen byl naprosto bez dýmu, jasně oranžový. Víte, jaký to byl pro mě šok, když přišel za mnou ten vrátný a že mám výzvu telefonickou na 5:00 z Prahy. Představila se jedna lékařka z těch popálení a říkala, přijďte sem co nejdřív, váš bratr se popálil. No tak jsme tam přijeli asi nějak v 2:30 ráno, šli jsme do ty legerky a maminka válem tam omdlela a říká, Honzíku, co jsi to udělal, to bude dobrý a on jen něco ani mu nebylo rozumět prostě. Něco říkal, se snažil ze sebe dostat. Nevím, jak dlouho to plánoval před tím činem, že se ničím vůbec neprozradil, že nikdo nic nepoznal. Já ho za to neosuzoval. Ale to už jsem říkal kolikrát, že kdybych jenom tušil, že něco takového chystá, tak bych dělal všechno pro to, abych mu to rozmluvil. To se přiznám. Ten leden 1969 není možné vlastně bez té okupace vůbec vyložit. Není možné vysvětlit, proč šáhnul po tak radikálním kroku, proč byl ochotný obětovat svoji fyzickou existenci ve prospěch nějakých ideálů. Dá se to skutečně vysvětlit jenom tím, že ten jeho čin vlastně byl vyvrcholením několika měsíční obrovské frustrace, kterou vyvolal v srpnu 1968 ta okupace. To je focený ve vile, když jsme bydleli. To bylo v 68 určitě. To jsme tam už probírali tu okupaci. Byl velice silně vlastenecky založený, nesnášel nějakou křivdu, komu se dělá, tak toho se zastal. No a teď ta křivda, a když sem přišli cizí vojska, že naši bratři vlastně, tak to obrovské zklamání a prostě to nevydržel, nechtěl si to nechat líbit prostě. 8. září 1968 se na varšavském stadionu desetiletí zapálil 59letý úředník, otec 5 dětí Richard Šivěc. Tímto způsobem protestoval proti účasti polských jednotek v okupaci Československa. Šivěc se rozhodl, že se pokusí vybudit své krajany a tímto šokujícím způsobem probudit jejich svědomí, přestože
utrpěl obrovské popáleniny, tak neustále volá protestů proti okupaci Československa. Uslyšte můj křik šarého, zvyčajného člověka, syna národu, který vlastnou i cudzą wolność uchował ponad wszystko, ponad własne życie. Opamiętajcie się, jeszcze nie jest za późno. Jan Palach o protestu Richarda Šivce ani o dalších dvou, které se odehrály tímto způsobem v sovětském bloku před lednem 1969, nevěděl. Hlavní inspirací pro čin Jana Palacha byla vietnamská vlna sebeupalování, která začala v roce 1963. Byli to vietnamští buddhisté, kteří se rozhodli touhle šokující formou protestovat proti potlačování náboženských svobod. Jejich protesty obletěly celý svět, dostali se také za železnou oponu. Vzpomínám si na to, jak se Jan Palach upálil. Shromáždili se skoro všichni studenti Filozofické fakulty a mě poslali s Petruškou Šustrovou napsat nějaký text, který bychom jako prezentovali pro veřejnost, jak se k tomu stavíme. To první byla okupace Československa. To druhé byla zrada těch lidí, kteří v té okupaci podlehli a snažili se najít nějaká kompromisní východiska. A to třetí bylo, že my sami jsme nedokázali vyvinout tolik aktivity, abychom zabránili takovým zoufalým činům. Jan Palach prostě byl stejně tak zoufalý jako my. My jsme zažili závan svobody jenom krátce. A to bylo tak fantastický, že ta ztráta byla šílená. Již několik týdnů si opakuji slavný citát Cromwellův, který se několikrát v anglických dějinách opakoval na adresu anglického parlamentu, respektive anglických státníků, a který zní: už tady sedíte příliš dlouho, abyste mohli učinit ještě cokoliv dobrého. Odejděte, pro Boha odejděte, ať už je od vás konečně pokoj. Chtěli jsme vrátit tu svobodu, kterou jsme měli. To bylo tak nádherný, když přišly holky a říkali lidi, ta svoboda je nádherná. A najednou to bylo pryč. Vysokoškolští studenti, reprezentováni akčním výborem pražských vysokoškoláků a svazem vysokoškolského studentstva, se rozhodli vstoupit na 18. listopadu roku 1968 do okupační stávky na podporu 10 požadavků Svazu vysokoškolského studentstva. Jan Palach si vymyslel to nejhorší, co by mohlo lidi probudit. A nechápu, proč katolíci ho neprohlásejí za svatýho, že? To je prostě ta nejvyšší oběť. Vzhledem k tomu, že naše národy se ocitly na pokraji beznaděje, rozhodli jsme se vyjádřit svůj protest a probudit svědomí národa následujícím způsobem. Naše skupina se skládá z dobrovolníků, kteří jsou odhodláni se dát pro naši věc upálit. Já jsem měl tu čest vylosovat si jednotku a tak jsem získal právo napsat první dopisy a nastoupit coby první pochodeň. Naše požadavky jsou: za prvé, okamžité zrušení cenzury. Za druhé, zákaz rozšiřování zpráv. Jestliže naše požadavky nebudou splněny do 5 dnů, to jest
do 21. ledna 1969 a nevystoupí-li lid s dodatečnou podporou, to jest časově neomezenou stávkou, vzplanou další pochodně. Věřím, že naše národy víc světla potřebovat nebudou. Leden 1968 začal zhora. Leden 1969 musí začít zdola. Pochodeň číslo 1. Otřáslo se všema. Moje otřesení spočívá v tom, že vezmu kytaru a složím písničku. Ta písnička, která vznikla tím zážitkem v tom průvodu, který zaplnil celý tohle náměstí a to, co na něm bylo zvláštního, demonického i silného, to bylo to ticho, které spojovalo ty lidi do toho výrazu, proti kterému tehdejší nepřítel byl krátkej. To ticho seřazené v průvodu a někdo tvářím vážnost dal, jak žízeň hnaná provodu. To ticho spěchá dál. Oheň, světlo, dým a krátký život s ním hořeli dlouho a budou hořet dál. Plamen cizích vín a já dobře vím, jako vy, tu zprávu. Zemřel živý člověk a mrtví zůstali žít. Najednou jsem si uvědomil, že on za tuto zemi a za to, aby se tento národ neskřivil, obětoval svůj život a tím nám ukázal, jakou máme cenu v jeho očích a jakou cenu bychom měli mít ve svých vlastních očích. Že bychom si měli být vědomi své důstojnosti, důstojnosti občanů, důstojnosti svobody. Jan Palach řekl, já jsem pochodeň číslo 1. A já, a nebyl jsem určitě sám, jsme si uvědomili, i teď my všichni jsme v té pozici dalších pochodní. A já si myslím, že tohleto poselství Jana Palacha trvá i pro dnešní dobu. Jan Palach nás vyzývá, buďte si vědomi hodnoty pravdy. Buďte si vědomi toho, že jsou věci, za které vždycky stojí za to žít a v některých situacích i zemřít. Když přišla maminka jeho, abychom vykonali ten pohřeb, já jsem stál jako kazatel před tím problémem. Je to čin zoufalství, nebo je to vlastně veliká výzva člověka, který porozuměl celé té situaci, v níž jsme tehdy jako národ žili. Po smrti Jana Palacha bude každému o něco těžší zůstat k této výzvě lhostejný. Ještě před 10 dny známý jen úzkému kruhu učinil nás všechny svými přáteli a zavázal nás do smrti tím, že vydal z lásky k nám své tělo ke spálení.
Univerzita Karlova se rozhodla připomenout památku Jana Palacha pamětní deskou, která je na místě vedle sochy mistra Jana Husa. Na místě, kde stála rakev a vedle rektora, který také vlastně skončil mučednickou smrtí na Kostnické hranici. Deska připomíná osud Jana Palacha. Jiskru, která pak zažehla plamen v roce 1989. Začal jsem si hrát vlastně s tímto jménem a přišel jsem na to, že Palach je vlastně složený ze slabik pal a ach. Pal, že jakoby je to upálení, ten základ slova, který vlastně vyjadřuje tu jeho oběť. A ach, tak to je pro každýho ta osobní vzpomínka, ten smutek. To je taková věc, která je strašně důležitá pro moji generaci, stejně tak jako invaze sovětských vojsk. Někteří se snažili Palacha vytěsnit, protože prostě ten tlak byl takový, že ho nemohli unést. To téma se stávalo traumatem. Jiří Sozanský často používá ve svých dílech archivní dokumenty, které zapracovává do svých obrazů. Tady je plánek, který nakreslil očitý svědek sebeupálení Jana Palacha 16. ledna 1969. Na tom plánku je vidět vlastně dráha, kudy hořící Jan Palach běžel. Když jsem se dostal do archivu bezpečnostních složek, tak jsem si mimo jiné nechal vytáhnout taky spis Jana Palacha. A současně jsem se obrátil na Olbrama Zoubka, jestli by nebyl tak hodnej a nevěnoval mi jeden odlitek posmrtný masky Palachovi. Předtím ty leta bych vůbec neměl odvahu si o to říct, i když jsem to udělat mohl, a vůbec bych neměl odvahu se té masky dotknout. Architekt Karel Prager vytvořil na svoji dobu v podstatě revoluční návrh, jakousi budovou most. Přemostil tu burzu další budovou. On se rozhodl nějakým způsobem uctít památku Jana Palacha a nechal zrealizovat 28 metrů vysoký pylon z masivních plátů oceli a na něj navrhl zavěsit plastiku od Miloslava Chlupáče. Když Miloslav Chlupáč udělal první skicu plastiky s názvem Plamen, tak tehdejší politická garnitura to okamžitě zakázala zrealizovat, protože název Plamen tak blízko místa, kde se upal Jan Palach, už byl pro ně velmi provokující, takže zůstal nakonec stát jenom ten pylon, který, když se na něj podíváte zblízka, tak to jsou jasně k nebi šlehající vysoké plameny. Když já jsem dostal za úkol zrestaurovat tento pylon, tak jsem dostal k dispozici takové 2 bedny s dokumenty tady z Národního muzea a tam jsem našel, že ten pylon se jmenuje Palachův pylon a že ho Karel Prager nechal vybudovat jako uctění památky Jana Palacha. Já jsem se ocitnul právě i v Borůvkově sanatoriu, kde Jan Palach 19. ledna zemřel. Ten dům byl naprostá ruina, přestože to předtím byla luxusní klinika. Tam ze zdi byly vytrhané rozvody a všude tam byly výkaly a po zemi se válely použité injekční stříkačky, vybitá okna. Myslíte, že byste tady našla v těch ruinách ten pokoj? Já doufám, budu se snažit. Když jsme došli do toho pokoje, tak ten pohled byl teda jako naprosto šílený a já jsem si uvědomil, že snad ani není možný, že by v civilizované zemi mohl takhle vypadat pokoj, ve kterém zemřel národní hrdina. V tomhle domě o 19 let dříve zemřel na následky mučení i katolický kněz Josef Toufar. Přišlo mi zcela přirozené a vlastně nevyhnutelné udělat pomník nejen Janu Palachovi, ale i Josefu Toufarovi. Já jsem věděl, že pokud zakročí policie, tak to celé bude chápaný jenom jako vandalismus. Navíc já jsem tu realizaci tam instaloval ilegálně, protože samozřejmě ta instalace nebyla povolená, protože nikdo nechtěl, aby se poukazovalo na tuhletu budovu.
jsem to musel udělat, protože kdybych to neudělal, tak tam do dneška nic není. Pro mě osobně je Jan Palach jednou z nejvýznamnějších vůbec postav českých dějin 20. století. Pro mě on je vlastně taková zářící pochodeň svobody v době absolutní temnoty. Zkuste si to jenom představit, teď to je něco tak heroického. Zkuste si představit, že všechny požitky, které na tomhle světě máte, všechno, co máte rádi, vyměníte za bolest, utrpení a vlastně šílenou smrt. A to všechno jenom ve jménu svobody a na pozadí okupace vlastní země. Rodina Palachových patřila mezi takovou střední třídu. Josef Palach, otec Jana Palacha, byl cukrář, který si otevřel ve 30. letech cukrářství ve Šetatech. Patřil k živnostníkům, kteří se nebáli používat různé moderní metody při prodeji vlastně svých výrobků. Nechal si i udělat reklamu, kterou promítali v místním šetatském kině před jednotlivými filmy. Jsou to takové velmi, bych řekl, roztomilé prvorepublikově laděné reklamy. Ty reklamy samotné jsou vlastně dokladem takového sebevědomí a úspěchu rodiny Palachových. To cukrářství se stalo taky jedním z takových místních center, kam chodili lidé si popovídat, jak vzpomínal Jiří Palach, že to zažil ještě vlastně v dětství. Ale krátce po únoru 1948 byli nuceni Palachovi to cukrářství zavřít a nakonec skončili oba dva jako takový námezní dělníci. Maminka tedy jako prodavačka na nádraží ve Všetate v kiosku a otec jezdil do továrny. Rodiče, ale i dědeček, který se podílel hodně na jeho výchově, byli vlastenci, byli to Sokolové. Vychovávali ho, bych řekl, v takovém duchu prvorepublikového humanismu. Malý Jan byl také vychováván k úctě k velkým historickým postavám českých dějin, ať už to byl Jan Hus, nebo Jan Žižka, nebo Jan Amos Komenský. Tady je můj bráška, to jsem já, a to je náš miláček, poštovní holub. Když jsem na něj zapískal, tak si sedl na ruku a jet mi z ruky zobal. Tady maminka v porodnici s bráškou. Tak tady jeden portrét mého otce, nějakým slavnostně vyfocený. Tady jsem já s bráškou na výletě. No, tady je děda se svým kamarádem a s bráškou v parku. Na provázku ho vodil tak pejska, aby mu neutek, protože už by mu nestačil. Tady maminka, bráška. Strašně byl ohleduplnej na ní, že taky přišla o manžela, a když tatínek zemřel v roce 62, tak si jen, že byl 14 let a my jsme spali vedle sebe v pokojíku a v noci mě probudil pláč. Říkám, Honzíku, proč pláčeš? Vzpomněl jsem si na tatínka. Bráška v sokolském kroji, kterýmu chodil tatínek. Bráška se svými kolegy na brigádě v Rusku. No, tady poslední portrét jeho. My jsme spolužáci ze základní školy, kam chodil Jan Palach. Bydleli jsme na druhém konci Smetanovy ulice. Od malička až do jeho smrti jsme se potkávali i tady na tomhletom místě, kde stojí jeho dům a kde se rekonstruuje na muzeum. Normálně jsme se kamarádili, tady jsme dělali všelijaký... Alotria. No. Do party byl výborný, on byl trochu jiný, než je všeobecný povědomí. Byl to veselý a velice čilej kluk. My jsme sem chodili přesně do této třídy. Po přestávkách tady byla veliká mela. Když jsme se prali, tak většinou v tom parku nebo po cestě domů. A on nesnášel, když někdo třeba chytil mouchu a utrhl nožičky, ty mouše. To se začal rvát, on to vyletěl a
nedal pokoj. Přemohli jste ho a Honza vyskočil a pral se, dokud by ho někdo nezabil třeba. Dokud mohl dýchat, tak se pral. Nevzdal se nikdy, to byl hroznej rváč prostě. A on měl zásadu nevzdat se, čili toho člověk musel přizabít opravdu, že už nemohl, nebo přiškrtit, přidusit a jinak on neskončil. Jo? On jako veškerý život měl rád, jako to bylo boží záležitost a na život se nemohlo šáhat ničemu. My jsme se seznámili až při cestě do Kazachstánu. A Honza Palach je tady. A já jsem tady. Já jsem s Honzou Palachem nebyl v jednom ročníku, já jsem byl ve 4. ročníku a on byl v 1. Byl to mezinárodní budovatelský tábor. Naším hlavním úkolem byla stavba fabriky na zpracování slepic. Honza. Byl to normální tábor takového vojenského typu. Tady je Honza Palach. Oni zakázali všem se koupat. Nakonec to povolení jsme dostali, takže jsme se jí chodili vykoupat. Tady je Honza. Na konci brigády jsme všichni dostávali diplom za práce na celinách. Tady je Honza Palach. Já jsem ho měl rád a proto jsme se taky scházeli. Jo, prostě. Nemůžu prostě němu říct vůbec žádné křivé slovo. Nikdy nic neudělal, co by bylo nějaké špatně. Potom nastal rok 68. Myslím si, že svoboda slova v civilizovaném státě je úplně to základní. Protože je nelogické, aby se člověk tak dlouho učil mluvit a pak nesměl mluvit. Zúčastňovali jsme se spolu těch různých schůzí a takových demonstrací a válčili jsme spolu, no. Pak jsme se ještě setkali, jak byly ty studentské stávky v tom listopadu. On už byl od 1. září studentem Filozofické fakulty, ale on ještě pořád docházel na vysokou ekonomickou. U nás měl kamarády. Pak jsme se domluvili, že se ještě setkáme. Měli jsme se setkat na Silvestra, na koleji na Jarově. Bohužel on tam nepřišel. Já mám takový pocit, že prostě on se rozhodnul a už nechtěl do toho nikoho zatahovat. Tohle je pohlednice, kterou mi poslal Honza 16. ledna, těsně předtím, než se upálil. No a tady píše: Ahoj Huberte, z města nad Vltavou ti šle pozdrav tvůj Hus. Hus jsem žil od mládí, od nejútlejšího věku, jakmile si přečet o Husovi Výrázkovi, no tak Hus to byla jeho ústřední postava a on se vtěloval doslova do Husa. Češi a husitství, Hus, hrdinství až do smrti. Doslova chtěl být nějakým významným člověkem. Jednou přišla moje máma domů z práce a mluvila o tom, že potkala paní Palachovou a že u Palachů byla cikánka, která věštěla paní Palachovi z ruky, a když viděla Honzu, tak řekla, že tohle je dítě, který jednou povede český národ do boje za svobodu. Tady odsud Honza odjel do Prahy, aby vykonal svůj čin pro český národ. Najednou jsem přišel na kolej a tam bylo ticho, tam nebyl nikdo a mluvilo rádio po drátě, že na Václavském náměstí se upálil nějaký student. No a já jsem si uvědomil v tom okamžiku, že to musel být Honza. Náš kolega Honza Palach svým tedy tragickým činem, který byl přesto velice statečný a kterou si musíme cenit, vlastně nastavil zrcadlo této době. Ten Palachův čin byl pořád někde za náma. Když on mohl udělat tohle, tak vězení pro nás nic nebylo. Palach nám dal náboj
takový impuls, který jsme sebou stále nesli. Jan Palach pro mě vždycky bylo tak silný téma, že jako medailér jsem věděl, že chci udělat medaili Jana Palacha. Důležitý bylo jenom, jak tu medaili uchopit. Rozhodně se tam nabízela ta jeho ústa, popálená ústa, která v podstatě přesto, že už 50 let nemohou promluvit, tak přesto pořád k tomu národu mluví. Mně se podařilo tuhletu masku získat od sochaře Olbrama Zoubka, protože já jsem věděl, že jestliže chci dělat medaily, tak potřebuju co nejautentičtější prvek a co jiného je autentického po Palachovi tady než jeho posmrtná maska. A vždycky, když jsem na tu masku jako se díval, tak vždycky s obrovskou pietou a vždycky mi vytanula na mysli slova jedné ze sester, která ošetřovala Jana Palacha, která říkala, já bych ho tak strašně ráda pohladila, ale ono není kde. Takhle nějak vypadají ta ústa Jana Palacha. A na té reverzní straně je citát Jana Palacha z okamžiku, kdy umíral v Borůvkově sanatoriu. Člověk musí bojovat proti tomu zlu, na který právě stačí. Jako první Palachův následovník se zapálil v Budapešti Sándor Bauer, byl to 16letý učeň, který se rozhodl následovat svého českého bratra Jana Palacha. Oblékl se do maďarské státní vlajky a zapálil se. V dopise vysvětlil, že se zapaluje kvůli tomu, aby podpořil požadavky Jana Palacha. Nejvíce živých pochodní v sovětském bloku bylo mezi Čechy, Ukrajinci, Poláky a Litevci. Nejznámějšími živými pochodněmi byli Polák Ryšard Šivěc, Ukrajinec Vasil Makuch, Čech Jan Palach, Maďar Sándor Bauer, Čech Jan Zajíc, Čech Evžen Plocek, Slovák Michal Levčík, Litevec Romas Kalanta, Němec Oskar Brizevic, Ukrajinec Oleksa Hirnik a krymský Tatar Musa Mamut. Z rodného domu vznikl vlastně památník Jana Palacha. Jehož cílem je přiblížit vlastně vnímání té oběti spíš pocitovou, emocionální, pochopení, vžití se vlastně do té situace. Chceme přenést tu situaci do současnosti, protože ta nutnost reagovat na nějaké zlo to pořád trvá. Byla to architektonická soutěž, otevřená, návrhová, kterou vypsalo Národní muzeum. A proč jsme do toho šli? Já musím říct, že jsme na začátku trošku váhali. Je to prostě taková věc, kdy člověk se skoro bojí dotknout. Má pocit, že je trošku nepatřičné se toho dotýkat. Ale zároveň jsme tu soutěž vnímali tak, že je to že je to vlastně nějaká reakce a Jan Palach chtěl, aby se na jeho čin reagovalo. Takže jsme to vnímali, že náš úkol jako architektů, ale i jako lidí je to přijmout jako výzvu a tu svoji reakci říct. Hlavní idea proměny toho rodného domu spočívá v hraně, říkáme tomu hrana zla, která bude vlastně symbolem toho, kdy do tehdejší společnosti, do té rodiny a i do života Jana Palacha samotného vpadla fatální situace, zlo, vpadlo zvnějšku, rozvrátilo ten dům, vlastně rozvrátilo tu rodinu, rozvrátilo i tu společnost. To je okamžik těsně předtím, než do domu padne hrana zla. Přicházíme k domu, který zvenčí zasáhla hrana zla. Vstupujeme do vnitřku hrany a z vnitřku hrany vcházíme do místnosti piety
Obcházíme hranu a ocitáme se uprostřed chrámového prostoru hlavního domu. Přicházíme ke špičce hrany, kde narážíme na objekt rodinného stolu, který zasáhla hrana a stůl ji zastavil. Přicházíme ke kazatelně, to je torzo původního schodiště, které vedlo k Palachovu pokoji. Byla objevena vlajka, kterou byl Jan Palach překryt. Ten, kdo prochází tímto vstupem, tímto portálem, má možnost vidět tu vlajku ze spoda. Z místnosti reflexe se vracíme k původnímu vstupu do domu, který se ale dnes už stává jenom dveřmi odcházení, protože Jan Palach odešel a už se nevrátil. My jsme byli jako architekti přizváni k umístění soch Johna Hayduka v této oblasti. Jedná se o sochu dvou lidí, matky a syna. Tak dům syna Jana Palacha symbolizuje otevřenost, unikání do prostoru, zmizení. A dům matky, matka statická, symbol domova, vlastně uzavřená, je v tom určitě i symbol loučení a dívá se, jak syn odchází. Přestože následovníků Jana Palacha byla celá řada, tak Jan Zajíc je nejčastěji zmiňovaným následovníkem. Ukazuje se to nejenom na různých pomnících. Máme na místě činu Jana Palacha pomník, který je dedikován nejenom jemu, ale také Janu Zajícovi. Myslím si, že skutečně ta blízkost těch dvou chlapců se promítla potom také do velkého přátelství mezi paní Palachovou a rodinou Zajícových. Maminka tam byla sama, to jsem poznal, když já teď tady žiju, jak to prožívám, že je mi kolikrát smutno a přitom už je to dávno u tom činu mýho brášky, tak si nedovedu představit to její utrpení teda. Milá paní Zajícová, včera jsem byla v Praze na Olšanech. Brzy budou Vánoce. První Vánoce, kde mi bude u štědrovečerního stolu chybět můj drahý Jeník a vám též předrahý syn. Vím, že jiné východisko není, než smířit se s krutou skutečností a utěšovat se tím, že jejich duše byly krásné, plné lásky a dobroty k druhým a že to není utajeno. Tady maminka na návštěvě a to sedí s mýma dětma. Víte, milá paní Zajícová, já stále musím vyhledávat nějakou společnost. Nemohu být sama. Když jsem v Šenově u syna, aspoň si ho denně pohladím, potěším se s ním. Je mi nade vše drahý, tak je mi potřebná jeho společnost. Věřte mi, má drahá, že jedině on mě posiluje a že jedině on je příčinou, že tady vůbec ještě existuji. Je to moje opora, moje všecko. Já neznám ten dopis. Neznáte? Zápisník Jana Zajíce začíná citátem: Jediné světlo tohoto světa je hořící tělo člověka. Jana Zajíce hluboce zasáhl čin Jana Palacha, odjel do Prahy, kde se zúčastnil hladovky, kterou drželi mladí lidé na místě Palachova činu za jeho požadavky. Ta jeho zkušenost těch několika dnů, kdy na tom místě činu zažíval velmi emotivní scény, zúčastnil se poté pohřbu Jana Palacha. To nakonec vedlo k tomu, že se rozhodl, že bude následovat čin Jana Palacha. Po vyšetřovacím spise veřejné bezpečnosti se dochovala také dokumentace z místa sebeupálení Jana Zajíce. Je to dokumentace, která obsahuje fotografie jednak z toalety, kde on se na ten svůj čin připravil si improvizovanou pochodeň.
Tady na okně jsou vidět lahve od benzinového čističe, kterými se polil. Potom vyšel na chodbu, ze které chtěl vyběhnout na Václavské náměstí, zapálil pochodeň a patrně v té chvíli splanul a místo na Václavské náměstí vběhnul do domu. Zůstaly vlastně různé stopy na zdi okolo toho schodiště, tady je to velmi dobře vidět. A tam na místě Jan Zajíc zemřel. Občané Republiky Československé. Protože se navzdory činu Jana Palacha vrací náš život do starých kolejí, rozhodl jsem se, že vyburcuji vaše svědomí jako pochodeň číslo 2. K tomuto činu jsem se odhodlal proto, abyste se už vážně vzchopili a nedali sebou vláčet několika diktátory. Nenechte si hrdý a krásný český a slovenský lidé diktovat, s kým na věky půjdete. Stávkujte, bojujte. Kdo nebojuje, nezvítězí. Ať moje pochodeň svítí na cestu ke svobodnému a šťastnému Československu. Jen tak budu žít dál. Umřel jen ten, kdo žil pro sebe. Jan Zajíc. Celá řada lidí vzpomíná, že si na Jana Zajíce nebo Jana Palacha vzpomínali při policejních výsleších nebo v celách, když byli zadržení a že jim dodávali sílu a naději. Náš Jenda byl chytrý, přemýšlivý kluk, který měl vyhraněný smysl pro spravedlnost. On nedokázal strávit jakoukoliv nespravedlnost a to vždycky asi rmoutilo nebo i zasáhlo daleko víc než průměrného jiného člověka. A on se snažil vždycky proti tomu něco dělat, proti tomu konat. Jo? A on, když přijel tenkrát z té hladovky, tak naši mu chtěli jako vynadat a chystali se na to, jako prostě spucujou. Ale on přijel a byl úplně zlomený, jo? Plakal doma. A vadilo mu, že politici něco slíbili a i na tom pohřbu toho Palacha, že to byla demonstrace národní svornosti a všeho. A pak se to najednou propadlo do ničeho. Váš bratr o tom, že to chce udělat, mluvil s docela hodně lidma. Ty studenti, kteří s ním mluvili, to brali relativně vážně. Zatímco jeden z profesorů, který s ním mluvil, tak nabyl dojmu, že je to vlastně něco, co se mu podařilo rozmluvit a měl mu slíbit tedy, že něco takového neudělá. Potom ho nikdo nakonec nezadržel, i když s ním teda jeli ty spolužáci, kteří se o to snažili na to hlavní nádraží. To se nedalo pochopit, jo? Že ti učitelé to věděli to všichni, věděli to spolužáci a nikdo nezasáhl, nikdo se nesnažil prostě toho kluka zastavit včas. Jo? Nebo že s ním třeba ještě spolužáci jeli a doprovázeli ho a příslovečně, bych to tak vyjádřil, nezatáhli za tu záchrannou brzdu. Jo? A já to těm učitelům nedokážu odpustit. Těm spolužákům v podstatě. Neumíme to pochopit a nikdy jsme to nepochopili a taky jsme jim, a myslím si, že do konce našich dnů jim neodpustíme tohleto. Protože myslíme si, že kdyby nám dali dřív vědět, takže rodiče udělali všecko, že by se sebrali a udělali by všecko pro to, aby to dítě zachránili. My jsme udělali. Rozuměli jsme tomu protestu a máme před ním asi a vždycky budeme mít obrovskou úctu, ale my jsme ho nikdy vnitřně, nebo já tady jsem ho nikdy vnitřně neschválil. Maminko, tatínku, bratře, sestřičko, až budete číst tento dopis, budu buď už mrtev, nebo velmi blízko smrti. Vím, jak velmi vážnou ránu vám svým činem způsobím, ale nezlobte se na mne. Žel Bohu, nejsme na světě jenom sami. Nedělám to proto, že by mne omrzel život, ale právě proto, že si ho až příliš vážím. Svým činem vám ho snad udělám lepší. Znám cenu života a vím, že je to to nejvyšší. Ale já hodně chci pro vás,
pro všechny a proto musím hodně platit. Nesmíte se někdy smířit s nespravedlností, ať už je jakákoliv. Moje smrt vás k tomu zavazuje. Je mi líto, že už nikdy neuvidím vás, ani to, co jsem měl přesto všechno tak strašně rád. Nenechte ze mě udělat blázna. Pozdravujte kluky, řeku a les. S Bohem a odpusťte. Honza. Prostě zavřu oči, já jsem zase tam. Zase v té době. A zase to všecko cítím. A vím, jak zaklepali u nás a říkali, ty jsi asi Marta, že skoč pro maminku a pro tatínka. My jsme přijeli, potřebujeme s nima mluvit. Takže já jsem běžela pro mámu do školy a pak jsem běžela pro tátu do obchodu. A pak mi řekli, běž na chodbu, zavřeli se a pak jsem jenom slyšela, jak maminka křičí. Paní Dana Němcová, psycholožka, dizidentka, mluvčí Charty 77, byla 16. ledna 1989 byla na tomhletom místě zatčena, když chtěla uctít památku Jana Palacha položením narcisek k pomníku svatého Václava. Sotva jsme se přiblížili, tak jsme byli odvedeni našimi estébáky jako spolupachatelé trestného činu, kterého jsme se dopustili tím, že jsme chtěli veřejně uctít památku Jana Palacha. Památka ve mně je stále tou hořící pochodní a nikdy nezapomenu na to, co udělal. Ta výzva je stejně aktuální dnes, jako byla tenkrát. Ta výzva Palachova trvá do dneška, to je pravda. A myslím, že to je tím, že máme pořád co dělat s totalitou nebo s nesvobodou. Když Jan Palach dokázal obětovat život takovým způsobem, tak bychom měli vědět, že ta svoboda je něco, za co stojí umřít. Yeah.
Na Brášku si vzpomenu každý den. Když jdu spát, já jsem věřící, tak po modlitbě se s ním pozdravím. Řeknu ahoj Bráško. Nemyslete si, že to byl můj bratr, že tak dobře o něm mluvím. Ale za svýho života jsem se nepotkal s takovým člověkem tak čistého charakteru. Takový nejsou ani moje děti, nikdo lepšího jsem nepotkal.